A už to natáčí. Nám je to jedno, my peníze nemáme. Můžeš natáčet, no. Je tady 28 minut. A bude stačit 28 minut. Strany, ty vole. Postupně. Tak asi na jeden se tam koukal. Asi do nahale. No, ty, Radek to bude točit. Ježišmarja, no tak. Fuj, taková prasárna, ty vole. Ty vole, to je strašný. Ty krávo. Ty vole, to by se sevřelo péro už předtím, ty vole. To tam ještě ani nevlez, ty vole. Nepořeš se, vole. Bobře, nezrakuj se. Krávo, to je strašný. Tak může bruslit. Si jí trošku rozmlaďte ten led, ty vole, že tam vůbec dostane. Trošku takový ledovec, no, Já to koukám, ale zabijem. Ty jsi obrovský nějaký žen. Tyhle, kdo tě tam bude vysekávat, tam tačíme. Tam ne. Já to vystřílám, Počkej, vlastně na Vltavě si koupou, vej. To tam vysekáváš, aby se tam bobr vešel, ne, vole. I čím jde, jo. Tak to je odstráza, on tam pak vlez, ty vole. A když takhle, šli, takhle. Luka, tak mi to Šíra do vole. břicha, ty vole. No, zvrstýho, ty vole, normálně. Zvrstýho. Zvrstýho. Čekaj, ten mě mobil ještě, tady. Pojď mě. Čekaj, já se nastartuju. Jo, baterie vybitá, ne? Tak skočíš tam tou prdelí nebo co? Takže mobil vybitej mě, já tě vám pošlu fotku. No tak to je Pozor, jak si nedořízneš říct o ten let. Tak to je To je mazec teda. Máš šák, ty vole! To je hustý, ty vole. Krávo, ty vole, jo. A to tady byli dělali, no. No teď zmizel úplně, ty vole. Fuj, ty vole, to je za prasečinu, vole. Pojď, dělej! Ty vole, dá! To je mazec, ty vole. Happy New Year! Happy New Year! To je fakt nechutná.